Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Dobré odpoledne, tady budu dělat rozhovor s Martinem Kardavským, druhý nejkrásnější muž planety v soutěži krásy z roku 2011. Vítám tě tady na charitativním projektu Radosti dětem. Děkuju a já jsem moc rád, že jste mě pozvali a že se tady můžu zúčastnit tak krásné věci. Myslím si, že to nejdůležitější je, že je tady velká radost všude, že se tady děti cítí dobře a že je to tady baví. Myslím si, že je to strašně přátelský, je to takový klasicky předvánoční, protože Radost dětem je vždycky předvánoční akce a myslím si, že nejdůležitější je, že je to tady zkrátka příjemný. Tak my máme takový konvenční, myslím si, naprosto český Vánoce, jako má většina rodin, akorát navíc během dopoledne se scházíme leta na kampě s přáteli. Začalo to tím, že jsme měli malé děti, děti už jsou větší než my, ale chodíme tam stále a tak zase nám třeba časem přibudou vnoučata a už zase to tam se bude batulit. Ale my jsme samozřejmě pouštěli kapry a labutím nosili nějaké jídlo. A proč podporu? Protože já ráda pomáhám, jsem ráda, když svojí přítomností můžu podpořit projekt, který má smysl, takže to je asi takový jasný důvod. Já jsem na akci Radost dětem byl i minulý rok a moc se mi líbila. Bylo to prostě krásná atmosféra, spousta dětí, který si chtěli zaspívat, zatancovat a pobavit se. A takže když jsem byl přizvaný i na letošní ročník, tak jsem neváhal ani chviličku. Je to tady krásný, je to fakt velká akce a myslím si, že je hezký pomáhat tady těm dětem takhle na Vánoce. A proto tady taky jsem, abych jim taky pomohl. Já si myslím, že Vánoce jsou svátky radosti, klidu a míru a měli by je mít všichni a hlavně děti. Pro děti jsou vlastně Vánoce jedna z nejdůležitějších a nejkrásnějších věcí celého roku. Tak líbí se mi, že je to akce pro dobrou věc, je to pro děti, což já si myslím, že děti jsou přednost a proto se rád vždycky zúčastním, rád vystoupím, pokud mám samozřejmě čas. Je to úžasný pocit, protože ty děti vlastně tu energii, oni ti ji vrací. Na tuto skvělou akci jsem dneska přišla proto, abych viděla úsměv dětí a zaspívala jsem jim. Jaký to pro tebe je vidět radost těch dětí, které jsou tady? Úžasný, já jsem strašně ráda, protože takovej den nemají vždycky a teď ho mají, tak ať si ho užijou. Mně přijde, že už je to tady fakt takový vánoční, že je to tady fakt pěkný. Jsou tady hlavně kamarádi, lidi, co známe, takže se to tady určitě užívám. Ahoj, na konzervatoř Jaroslava Ježka jsem se dostal a líbí se mi tam, je to tam super. Já jsem si vždycky přála být Pretty Woman ve stejnomenném filmu, ale myslím si, že já si umím na každý roli najít jako to, co jsem si vysněla, takže hlavně ať člověk jako ať pracuje a dělá, co ho baví a já tam najdu vždycky to, co mě jako baví na tom. Pro mě je opravdový vánoční zázrak to, že se můžu každý rok na Vánoce, ne už teda přímo na Štědrý den, ale na Vánoce potkat s celou svou rodinou, s mámou, tátou a bráchou, protože už máme každý svůj život, dávno naše jsou rozvedený, brácha má svou rodinu, tak pro mě je zázrak to, že vlastně každý rok se potkáme toho 22. nebo 23. u takový předštědrovečerní večeře, pod stromečkem rozdáme si dárky a to je to nejkrásnější pro mě.